Ahoj, tady Jirka z Pitlandu. Ahoj, tady taky Jirka z Pitlandu. Dneska máme za sebou skvělý natáčení dalšího dílu Pitcastu ze série Hashtag rozjezdi se s Matějem Dvořákem. Alias Matým, nebo Matesem. Spousta z vás ho bude znát z pořadu u Kaškáru. A ještě jeden kanál má. Mates 24. Jo. A to je ten kanál, který je nám blíž v tuhle chvíli, protože je celý motorkovej. A Maty je velký nadšenec do všeho, co má motor. Hodně toho vyzkoušel. Já typu, že to ještě hodně vyzkouší. Je to takový motosport univerzál. A člověk, který asi dokáže z různých perspektiv se na ten motorsport dívat, bylo zajímavý vidět jeho zkušenosti, nebo vidět jeho názory, nebo slyšet jeho názory. Mě překvapilo, že on vlastně v tom na té motorce jezdí relativně krátce. Dokonce kratší dobu než já, to jsem si myslel, že skoro nejde. No, ve finále je to možná delší dobu než vy, ale oficiálně řidičák je určitě kratší, to uslyšíte. No, my jsme si Matyho vybrali, protože jsme ho poznali jako zákazníka u nás v Pitlandu a tím, co dělá a co perfektně umí, a to je točit videa, tak už vznikla i spolupráce, jsme spolu natočili několik videí pro Pitland, ale za mě přijde prostě jako hustý týpek. A já, když jsem v jeho společnosti, tak si připadám taky jako hustý týpek. A dneska se to znovu potvrdilo. Jo, ale asi měl z nás trošku obavu, protože nepřišel sám. Vzal si doprovod. Barigarda. Slečnu. Koko. No a vypadá to, že taky měla co říct, protože několikrát jsme jí museli nechat prostor. Měla tady nápadníka v vedlejším studiu. Takže to je první díl Pitcastu se psí vložkou. No, tak uvidíte sami. Příjemný poslech. Bavte se. Točíme? Jo. Jsme tam, chlapi, dobrý. Paráda. Ahoj, Maty. Čau. Koko pozdravila tady. Moc děkujeme za návštěvu a za slečnu, co si sebou vzal. Je to pes. To fajná teda. Ty máš doma manželku, viď? Mám, no. Jo, jo. Ale manželka to není, teda je to přítelkyně. Dobře, proto taková rychlá reakce. No, ale vás je tam doma víc, ne? Si dobře vybavuje. Je tam i prcek nově rok. No. Paráda, gratulujeme. Antonín Dvořák. Jo, to jsme tady tři tátové. Já jsem jediný, co nemá kluka, já mám dvě holky. No, tak naznačuje to tu perspektivu, ze který se budeme, bavit. A Matěj Dvořák, já jsem moc rád, že jsi přijal naše pozvání, protože o tobě vím, že jsi stejně jako my milovníkem motorek, ale nejenom motorek, ale všeho motorového, na čem se dá jezdit. A posluchači tě můžou odkud tě můžou posluchači znát? Asi mě budou znát u Kaškáru, což moderu už asi 6 let, pořád o autech. A víš co, mohli by mě znát taky, kdyby nepoužívali jako jenom oči, ale jenom uši, tak třeba mluvím pro televizi Očko. Veškerý upoutávky na pořady. My když jsme se poprvé viděli, tak já jsem tě poznal z Kaškáru samozřejmě. A říkal jsem si, ten hlas já znám mnohem díl, ty vole, odkud já znám ten hlas. No. Tak z očka. Z očka. Paráda. Hele, a jak dlouho jezdíš na motorce? To je docela dobrý, protože jsme to tady řešili, že jo? Ještě předtím, než si zapnul mikrofon, tak jsem se podíval do řidičáku a 2017 červenec jsem udělal papíry. Hustý. Takže krátce, fakt jako krátce. No. Já mám papíry z roku, myslím, 2014. Ty jo, tak to jsem proti tobě zkušený motorkář. Ale teď taky nevím, kdy jsi poprvé seděl na motorce, že? Ale já jsem poprvé seděl na motorce a už jsem to někde říkal asi v 11, ve 12 letech a dopadlo to srážkou se Škodovkou. Tak jsem měl hrozně dlouhou pauzu a pak někdy kolem 30 jsem se znova sednul na motorku a dopadlo to pádem a propíchnutou patou. A odvozem do nemocnice. Tak jsem to na hrozně dlouho zabalil. No a pak jsem si sednul na motorku až po 40. A skončilo to tím, že jsem si sednul, koupil, udělal papíry a od té doby jezdím. No. To bylo takový zrychlený. A co tebe přivedlo na tu jednu stopu?
No já jsem na tom seděl asi ještě o dost dřív, protože, nevím jestli víš, ale v Bráníku dole u Vltavy byla minibajková trať. Tak to ne, to mi uteklo, to nevím. Nevíš, mm. Ne. A to je, já nevím, kolik mi mohlo být, jako jo, ale myslím si, že to byl nějaký první stupeň základky třeba. A že nás to vzal tenkrát s bráchou táta. A zkusili jsme si to, to bylo jako super, vlastně takový malej okruh, jo, který už tam teďka, já jsem se tam byl i přednedávnem podívat a buď to tam stojí nějaká novostavba a nebo tam prostě nic není, jako ten okruh už neexistuje, což je strašná škoda, protože tam mě to jako totálně chytlo. Od té doby vlastně miluju smrad dvou taktu, jo, že tam přesně jako to smrdilo tady tím a mě to okamžitě začalo vonět. Jo, a to jsem, jako já měl vlastně radši motorky než auta, vody jak živa. Jo, prostě mě prostě brali mě hlavně motorky, ale ty si to docela dobře řekl na začátku, prostě co má motor, to mě baví i moje sekačka, co mám na zahradě. Jako, prostě, fakt mě prostě baví motor, nesnáším kolo třeba. A pro posluchače zahradníky, co máš za sekačku? Hele, je tam motor z Hondy, to vím určitě. A sedí se na tom, nebo se to tlačí? Centimetrů, nebo a sedí se na tom, nebo se to tlačí? Ne, tlačím to, ale má to, že to jede samo. Jede to samo. Králíček, želvička. Super, super. Jo, samozřejmě na králíka. Ale takže tam jsem jezdil poprvé a vím, že jako samozřejmě jsem tam musel chodit s tátou a vzal mě tam třeba dvakrát, ale já jsem samozřejmě chtěl víc, takže jsem tam občas zdrhal, že jsem řekl, že jdu něco dělat s kámošema nebo tak a prostě jsem tam sám jel, byl jsem tam takhle, já nevím, třeba třikrát, čtyřikrát, docela se divím, že mi to půjčili, že jsem tam jako přijel sám, vzal jsem si prostě chrániče helmu a zaplatil jsem si tam prostě nějakých 20 minut. No, takže tohle byly jako první začátky, no a pak to právě nějak zrušili, že minibajky super, vždycky jsem chtěl krosku, ale máma úplně nesnáší motorky, že jo, to tak mámy dělají, takže to jako byl totální hejt na cokoliv na dvou kolech a táta mi vždycky taky říká, neblbni. A jednou jsem si říkal, že si tu motorku jako papíry na motorku udělám, no, tak bylo na čase. A byl nějaký impuls k tomu, proč jsi udělal ve 2017 řidičák? Tyjo, přemýšlím nad tím, prostě už jsem si řekl, že už je na čase asi, no, spíš jako žádný velký impuls nebyl, že bych třeba našel vysněnou motorku nebo něco takového, to ne, jako, ale vždycky se mi líbily jako supermotardy, to prostě jako taková disciplína, která jednu dobu měla hrozný fame, mi přišlo a pak to úplně ustalo, ale mně se to prostě pořád líbí a proto mám doma motarda taky. No, ale i za tak krátkou dobu si myslím, že jsi měl možnost vyzkoušet spoustu motorek, co máš za sebou? Zase jako úplnou spoustu zase si nemyslím, protože jako vlastně minulý rok jsem se trošku dostal k tomu, že jsem si mohl půjčit jako nějakou motorku a no tak jak bych to vzal, no tak doma mám motarda 400 DRZ-ko od Suzuki, jsem s tím naprosto spokojený, občas se mě někdo zeptá, jestli to nechci vyměnit za něco silnějšího, já říkám, ne, prostě má to skvělý zvuk, docela to jede, jako myslím si, že je relativně dost, já zase nechci být úplnej jako magor se někde zabít prostě cestou na Dubou, takže tohle je moje motorka, teď jsem si pořídil vlastně v zimě 125 dvoutakt krosku, to je prostě životní láska, to prostě stačí nastartovat na zahradě a poslouchat to. A jinak jsem zkoušel, hele, měl jsem třeba Hondu Rebela asi na týden, jo, jenom tak prostě, protože jsem ji chtěl, já o tom mám video, jsem ji chtěl půjčit tátovi. Tátovi, jo, viděl jsem. Protože ten mi to říká už od té doby, co to vyšlo, byl jsem na výstavě, ale Honda Rebel prostě, jo, já říkám, to je spíš jako pro holky a tak, že jo, nebo prostě pro začátečníky, ale tátovi se to prostě strašně líbilo, jak to vypadá. Tak jsme se dohodli s Hondou, že mu ji půjče, taky jsem na ní chvíli jezdil. Upřímně mě to vůbec nevzalo, jako já se na tom asi rád nakláním a tady jsem se naklonil asi o 5 stupňů a byl jsem úplně posraný, jako, že spadnu. Že si myslím, že to mělo i světý pneumatiky a bylo to znát, jako, jo, jak se to překlápí prostě jako nějaký sekvenci. Půjčovací motorka, s tou se... No, asi tak, no. Spousta lidí bojí. To je cruiser. Nahnout. Pak jsem zkusil nějaký naháče, od Kawasaki jsem měl nějaký motorky, měl jsem 6 kilo. Na 9 kilo jsem to zkoušel a půjčili mi i ZH2, tu jsem měl asi týden a to jako, nebyl jsi s tím na okruhu někde malým? Jo, já jsem v Mítě jsem byl, no a tam jsem v chvíli jako si tak jako kroužil
A vtipný bylo, že jsem tam byl potom, co jsem byl u vás v Pitlandu. Aha. A samozřejmě na mistrování. Jak to tam dám? Hele, půjčil jsem si tady výtěky a hned asi ve třetí zatáčce jsem škrábnul stupačku a tak jsem se připodělal, že jsem si zase říkal, tak klid, nemusí sem přijet jako idiotim položit motorku při první jízdě. Jako. Takže tam jsem se hned jako zase uklidnil a pak jsem si zkusil tu ZH2, což je míto jako hodně malý okruh na to, protože si mohl jezdit na jedničku. A pak jsem sněl domů na dálnici a rovnou se přiznám, byl to moje nejvyšší rychlost, kterou jsem kdy na motorce jako jel. A 129. Chápem. No, hele, ne, já ti to normálně řeknu, jel jsem asi 230, myslím. Za mnou jel Suky v autě a furt mě hecovala tě, no, já jsem měl pocit, že z toho musím zákonitě slítnout. Jako, a udržel ses? Ne, jako udržel jsem se, ale já jsem se držel úplně vším, jo. Tady chrániče na ramenou mi tam ležel jsi na tom, no, prsama na no, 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 bradou na nádrži. Ale to naháči, to je blbý, no. Jak je to ten naháč, tak no, já jsem, a jako ta představa, že to jede 400, to je jako to vůbec nesmysl. To je úplně mimo. Ale tohle, z toho důvodu já jezdím na háče na silnici, protože ono to nevydrží dlouho, jet rychle. Jako já si dokážu představit, kdybych byl na něčem kapotovaným, nebo dokážu, protože občas jezdím GSO velký, to má ten štít. A tam 2 kila není rychlost. Tam prostě mám pocit komfortu, nic na mě neflitruje, prostě skoro to neslyším a jedu si. A pak si uvědomím, ty jo, ale tím nesmysl. A ten naháč mi přijde právě jako geniální, že tam pořád máš kontakt s tím vzduchem, s tou masou, cítíš tam a říkáš, aha, tak teď už možná trošku zmírníme, tady už trošku letíme rychle. A myslím si, že to je i ten důvod, proč já mám fakt rád toho svýho motárda. Protože tam tě kouká půlka těla s motorkou. Jasně. A vždycky, když si řeknu, už jedu docela rychle, tak jedu 110 nebo 111. Skoro vždycky. Ten prostě komfort podívám je tam, se, říkám, jo, aha, tak ten jo, komfort je tam těsně nad stovkou a víc no, s tím už není to příjemný. Ale při 130 už se, což ono to jede asi 137, jsem tam měl někdy, jako, tak to už musíš být skloněný a nesmíš mít helmu na krosku, protože ten kšilt tě ten ti tláme hlavu. Strašně bolí za krkem pak. Jo, a jediný, co u těch motorek je naháčů nebo motardů pro mě nevýhoda, když člověk se zapomene někde na výletě a potřebuje se rychle vrátit a chtěl by použít tu dálnici, no, tak tam vůbec, je to blbý. Tam těch 130 prostě na té motorce je, aspoň teda za mě, to se skoro nedá. Občas nějaký takovýhle výlety jsme dělali, dvakrát jsme objeli republiku a tak, což znamená teda na tom motardu týden a potom třeba 4 dny si nesedneš, protože tě tak strašně bolí prdel, že to je jako hrozný. A vesnici má jezdí vždycky takhle jako na stehně, víš. Ale tak to jsem chtěl říct, že tam jsme občas taky potřebovali použít tu dálnici. A to je, za prvé je to utrpení pro tebe, a za druhý mě bylo, úplně jsem brečel za tu motorku, protože vlastně ona má jenom pětku, vytočíš tu pětku, držíš to na konci a říkáš si, kdy to exploduje prostě pod tím zadkem a nemám z toho prostě dobrý pocit. I jsem měl vlastně, byl jsem s ní v Brně dvakrát. A ty jsi to vzal na velký vokal. No. A to bylo jako super, tam jsem zničil poser proužek, že jo, poprvý, jsem namistrovaný, vál jsem domů a Niky mi řekla, že jí to vůbec nezajímá. Já tak si nasera. Ale tak to jsem byl, že úplně z toho hotovej. A myslím si, že v těch jako fakt točitých zatáčkách, což může být, já nevím, co to je, nějaká třetí, čtvrtá, tam je ta první šikana třeba, tak tam jsem docela jako stíhal a fakt mi vždycky na rovince ujeli, jo, protože já jsem jel takhle prostě, že úplně jsem na tom ležel, jsem 137 km za hodinu a kolem je zum, zum. No, já jsem viděl, okruh, to já jsem viděl teda ještě někde, mám pocit, že jsem tě viděl i na okruhu, normálně na sportu. To bylo v nějaké taky jo, spolupráce, já jsem si půjčil, to bylo v Mostě? Si, no, Ninju, vlastně to bylo z Motoriders, nebo jako kluci od M-Stylu, jako pro který jsme měli něco točit, nějaký sponzoráky a tak dále, tak mi říkal, ty jezdíš na motorkách, pojď, tak já tě někde vemu na okruh. Jsem si říkal, že to asi jako není úplně pravda, no a pak se jednou pozval a mám to pro tebe připravený, ale mám tady 6 kilo prostě okruhový a pojď jezdit. To bylo nejvíc, to bylo fakt super. Nejvtipnější je, že z toho mám furt takový zážitek, jakože takový anděl s ďáblem takhle na ramenu, jo, který jeden říkal, hele, dobře, jsi to dal, klid, jo, nemusel si za to tahat, a ten druhej, kdy se ti to zase povede, měl si za to tahat víc, proč si nedal to koleno, že jo, proč to tam prostě neprolít trochu. Ale byl to pro mě obrovský zážitek, protože já jsem fakt zvyklý
na té motorce jezdit pomalu. Jo, a třeba i jako zatáčky si nějak jako klopit a tak, ale nejezdit rychle. Když jsem pak jel prostě 250 po rovince a pak ten zbytek, jako ty dáš tu šikanu první, ale pak zase jedeš 160, jo. Pak to otočíš, jedeš 180. Já jsem z toho byl takový jako nervózní, že jsem si říkal, hele, v téhle rychlosti jako nechci padat. Bojím se vlastně. A tak, ale jako bylo to prostě skvělý. A zapomněl jsem, když jsi se ptal na ty motorky, tak jsem zkoušel i Yamahy vlastně. Všechny ty jejich naháče. A to jako to, taky to jede moc pěkně. Jako. A co jsi tam oblíbil z té řady? Hele, tam byla ta MT-09 SPčko, myslím. A na té teda jsem se asi poprvé pořádně jako jsem si za to trošku jako zatáhl. A to jsem si říkal, ty vole, tak takhle jedou motorky, jo. Aha. Já mám totiž si myslím úplně jiný pohled na motorky, než většina lidí na těch okreskách, víš? Že chtějí jako tahat za ty, za ty litry a tak, mě spíš asi baví, nebo aspoň si to myslím, jako mě spíš baví se prostě... Nejseš v tom sám, pláně, to máme stejný. Já jezdím Vitpilena 700 a nepotřebuju... To se mi strašně líbí. A nepotřebuju žádnou silnější motorku na silnici. A teď jsme měli možnost vyzkoušet Duke 390 a možná by stačila i ta 390 na tu silnici, protože... Vidíš, a já jsem... Na tomhle jsem buď to jezdil, to byla Kawasaki nebo KTM, teď si právě nejsem jistý. A to mi přišlo docela, ale už jako, takový jsem myslel, že to bude stejný jako ta 400, co mám. Přišlo mi to trošku na těch okreskách už jako zdechlý. Věřím, že bych si na ní jako projel dobře, kdybych přesně měl ty zatáčky. Ale jako na, že bych si tu motorku pořídil na to, abych jako cestoval po republice nebo tak, tak možná, jak jsi říkal, i s tou dálnicí. Tam už by mi to jako by chybělo. Koko. To jo. Hele. My dneska natáčíme díl ze série... Pardon. Nevadí. Něco asi jelo kolem. Ze série hashtag rozjezdi se. A vlastně my jsme si tě pozvali, protože ty máš ty zkušenosti z různých oborů, řekněme, motonačení, nebo motosportu, nebo motoaktivit. A hashtag rozjezdi se je pro nás vlastně příklad na... Pardon. To je dobrý. On tam prochází, ten labrador. V pohodě. Koko, on bude za chviličku pryč. Jo, nebude pryč, on se nám vrátil. Jo, a ten jí hodně láká. Pardon, to se tam nevadí. Ale on jde pryč, jo? Takže klid. Aspoň poprvé vyzkoušíme editaci záznamu střihem. Ty jsi jsme zatím nedělali. Já bych to tam nechal, protože ty jsi mě ptal, jestli je to tady dog friendly, já jsem ti to odsouhlasil. Takže jo, je to dokrýná. Dobrý, hele, labrador ušel pryč, Koko už je klidná, takže dobrý. Super, takže rozjezdí se pro nás příprava na jízdu na motorce a má spoustu úrovní a spoustu pohledů, my jsme v těch minulých dílech probírali, no a nás by zajímalo za tebe prostě, jak se ty buď připravuješ na motorku, nebo za tebe, jak je to důležitý, podstatný, co to pro tebe znamená? Docela vtipný, že se ptáš, protože snad poprvý mám nějaký, teď jsem teda zase přestal, abych teda nekecal, jo, ale koupil jsem si prostě Bosu, takový ten půl balón, jo, nesnáším posilování, nikdy mě to nebavilo, zkusil jsem to za život třeba 5x a po týdnu jsem se na to vykašlal. A teďka, jak jsem si i pořídil tu krosku, tak jsem zjistil, že jsem prostě lempl, že mě bolej ruce okamžitě, že už jako bych asi měl ze sebou něco dělat. A měl jsem jako konečně po dlouhý době důvod. Motivace. No, přesně, být jako nějak namotivovaný i tím, že mě čekají nějaký ty závody na těch pitech, tak jsem si říkal, hele, tak pojď do toho, pojď si trošku zaposilovat, jako, takže jsem doma celkem cvičil. Teď právě říkám, nic, zase přišlo trošku víc práce, ta korona byla dobrá, nebo jako pořád je, ale na začátku byla dobrá v tom, že jako jsem měl hodně volného času, takže jsem si jako taky občas zaposiloval, třeba jako 3x v týdnu, no a teď jsem to trošku zase přestal, ale poslední týden mám zase, hele, dělej něco, dělej, protože to vlastně nebylo špatný a přesně budeš lepší na té motorce a kdo si zajezdil v pitlandu jako pořádně třeba, tak zjistí, že je to fakt makačka a že druhý den prostě neuděláš dřep. Jo. Když jako nikdo nevysedá tak a 2 hodiny tam jezdí, tak mi pak říká, nevím, že jsi spocený, jako říkám, až budeš jako fakt brzdit pořádně a hodně přidávat, tak zjistí, že je to makačka. Jako. No, on je to kolik? Jsi to 9 zatáček, 10 zatáček během
záleží, jak rychle jedete, ale tak do půl minuty to zvládnete, tak to vemete, že za 30 vteřin člověk dá 9 zatáček. Tak to furt jedete, brzdá plyn, to je furt pořád, vystupuješ. No, no. A kromě toho se samozřejmě rozježdíju na té krosce, jako. To je teda super věc, to jsem zjistil, že... A v čem ti to jako přijde nejpřínosnější, ta kroska? Protože my víme, že to dělají i vrcholoví sportovci, závodníci, spousta lidí z MotoGP. My s Jirkou teda jsme zatím kroskou nepolíbený, pořád se na to chystáme, ale máme i otazníky, takže za tebe v čem je přínos kroska? Hele, asi ti to řeknu až potom, co z té krosky zase přesednu na silnici, protože to jsem vlastně ještě pořádně neudělal. Mm-hmm. Ale myslím si, za prvý teda fyzička, že ti to nakládá úplně neuvěřitelně prostě. A taky držíš třeba nohama, že jo, to jsem předtím jako pořádně nechápal. Asi s tou motorkou takovej mnohodně driftuje, že jo, takže věřím, že když potom jako ti to třeba někde ujede na štěrku nebo tak, takže na to budeš takový jako připravenější, protože už ti to prostě párkrát pod zadkem ujelo. A sám ještě nevím, jako jaký to bude, jo. Protože třeba nemáš být na špičkách, jo. Mm-hmm. A pak nevím, jestli si nesednu na svoji motorku a nebudu tam prostě na lachtana, jo, a tak dále. Ale myslím si, že to bude jako nějaký, takový seš víc spjatý s tou motorkou v tom terénu. Mm-hmm. Nevím, jak bych to řekl. Ona je lehká, jo, pohopsáš si, to je takový, začneš si víc věřit možná. Já myslím, že už máš dva díly na svém kanálu, jo, to rovnou můžeme říct posluchačům, kdyby chtěli vidět něco, doporučuji Jiří podívat se. Děkuju. Když nám Maty řekne teda, kde to najdem. Je to kanál Mates24 na YouTube, protože na Káru jsme dávali nějaký díly s motorkama, ale za prvý Máru to extrémně nebaví. Toho baví fakt jenom Pitland, ale to je fakt vtipný. Já jsem ho teďka chtěl, aby mi jel někam natáčet. On říká, určitě motorky, viď. Ale takže to úplně nechtěl a lidi taky, jako lidi od aut, já jsem myslel, že všichni máme rádi motory, není to tak, jako jsou prostě lidi od aut a jsou lidi od motorek, tak jo, i když většinou motorkáři mají rádi auta, obráceně to zase tak úplně neplatí, takže to občas někoho naštvalo a já jsem si pak říkal, nic, jako já si vemu kameru do ruky a budu si to dělat sám, takže Mates 24 o motorkách, není to tak častý jako u kaškáru, protože musím si to natočit, musím mít co natočit a ještě si to stříhat a to je jako, to je na dlouho. No. Jasně, takže fyzicky se připravuješ, trénuješ tělo, trénuješ na krosce, je tam něco, co by si třeba nazval jako mentální přípravou, něco, co třeba... Koukám na MotoGP. To se na tý dubí hodí. My jsme to tady probírali asi ve dvou dílech a pro nás to je třeba otázka, jako jak zvyšovat bezpečí. Přemýšlel jsi nad tím někdy třeba, jako, jak, protože ty jsi to zmínil, že vlastně nechceš lítat na těch okrskách rychle, že jo? A tak nějak jsem to pochopil, že to má vztah k tomu, že vlastně chceš tam být bezpečný, chceš si to užít a nechceš tam příliš riskovat. Je tohle to nějak pro tebe zpracovatelný nebo komunikovatelný tady posluchačům? Je to zvláštní, ale já se vlastně poprvé od toho roku 2017 netěším do provozu. Vlastně proto jsem si i jako dohodl, že budu jezdit na těch pitbajkách takový jako hobby závody, že mám tu krosku a nějak jako se trochu vlastně bojím toho provozu. Jo? Myslím si, že až se na to sednu a projedu se asi tak 2 minuty, tak na to zapomenu. Jo? Ale teď jako po té zimě si říkám, já bych radši to vzal prostě někam na poligon nebo jel si zajezdit na okruh. A nějak teďka nedávno zase prostě v médiích, že jo, jako týpek nějaký fighter MMA, jo, se rozsekal, víte, na Butovicích, jo, prostě nedal to. Takže to byl prostě... ten, co ujížděl v protisměru? Tyjo, to nevím, jako, nevím. Ten byl Uberou na dálnici, myslím, že, nebo jo, někde tam. Je to prostě, je to fakt nebezpečný a přijde mi, že by ten člověk měl u toho jako strašně přemýšlet. Za prvý, jako každý říká předvídání, jo, ale já teda bych řekl maximálně 50% toho, co si myslíš, jako, že můžeš dát. A to je možná i moc. Jo, tu svoji hranici, těch svých jakoby dosažitelných hrany nebo úrovně snížit, jako říct si. Prostě no. Já jsem tady schopný jet něco, tak tady pojedu po 50%. A jet třeba fakt na půlku. A když se to podělá, když tam bude nějaký ten štěr, když se to začne vynášet, jo, tak já to znám i za prvý od sebe, od mýho kámoše, zdravím tě Lumíre, kdy jsme jeli prostě po republice a jedeme si zatáčky a on je najednou v protisměru, že jo. A říkám, ty vole, jsi tam málem nevešel. No tak jsem se nevešel. Já
a kdyby tam jelo asi proti auto, tak co uděláš, jo? A já si říkám, že když to umíš, jedeš na těch 50%, tak to prostě ještě o těch 50% sklopíš a v tom svém pruhu zůstaneš, jo? Stejně tak dobrzdíš, protože jedeš furt jako na tu půlku. I to brzdění, že co si budem povídat, když jsem v roce 2017 zabrzdil, tak si myslím, že jsem měl 14krát delší brzdnou dráhu než dneska, jo, protože jsem vůbec nevěděl, že to jde brzdit jasně. víc. Dokud mi tam jednou nevěl traktor, že jo. To jsem zjistil, že to jde i na přední. Ale to prostě jsou takové věci, kvůli kterým jako mě to je tak strašně zbytečný. Prostě, že si fakt můžeš zajezdit někde jinde, než jako jet nějakou pilu na okreskách. Tomhle prostě nejsem zastánce tohohle. I když jsem se byl projet se Sukem, jenom promiň, tak prostě vidím, jak vidí tu zatáčku. Jo, a jak to tam pošle na kolena. A si říkám, ty jsi magor, tamhle svodidla, tamhle les. Mně to za to nestojí, ta zatáčka. Jako. Jasně. No, když jsme tě zvali, tak jsme netušili, že máš takovýhle pohled na to. A jsem moc rád, že to říkáš. Protože mi vlastně tak je mi 35, víš už. Jo, to je ta naše perspektiva. A navíc roční Tony taky s člověkem jako zamává, ale to je možná ten důvod, proč jsme se rozhodli vlastně jít a propagovat ten spíš jako fenomén rozjezdí se. A ono je to vlastně v rámci toho jako jezdit bezpečně. A snažíme se ty naše zkušenosti a naše názory prezentovat v ostatním. A my třeba, když by si se dostal a někdy by si měl čas na ty první díly, kdy hlavně jako začínáme už třeba mentální přípravou, tak on je spousta věcí, které můžeš udělat pro to, aby si byl na té motorce bezpečnější, aby ty si jel bezpečně sám pro sebe. A třeba jsme se bavili o tom převzetí odpovědnosti u ostatních, jo? Že je potřeba vlastně převzít tu odpovědnost za ten provoz a nejenom myslet na to, kudy pojedeš, kam pojedeš, ale vlastně co všichni ostatní můžou udělat. A moc dobře si uvědomujeme to riziko, který plyne na té silnici. A možná i proto se snažíme jako bavit se víc o tom silničním ježdění než o okruhovém, i když Jirka má bohaté zkušenosti s okruhovým ježdění a pořád se učí dál, věčný začátečník. Ale tady cítíme, že opravdu je tam co předat. Obrovský otazník je, co udělají řidiči tuhle sezónu. Jo, protože jsou rok doma zavřený. Dost možná jako nikdo neměl ani náladu jezdit na motorce. Jo, jsou lidi, kteří si pořídili motorku právě proto, že nemají kam cestovat a co dělat a zbyli jim nějaký prachy a poprvé na to sednout. No a to jaro mě přijde, přesně jak to naznačil, těch nehod je zase jako poměrně dost. Člověk by řekl, že toho bude čím dál víc. No, to je pravda, no. To je pravda. Já teda to letos vnímám obzvlášť, se mě to dotýká, už jsem tady zmiňoval. Jedna z těch zpráv v té Černé kronice byla mým kamarádovi, který nás opustil při první jarní rozjížďce. Já za sebe jsem hrozně rád, že je hnusně venku a že ta zima trvá trošku díl, protože to můžu odsunout, když se na tu silnici vrátím. Je pravda, že už jsem si přivez motorku ze servisu a byl jsem rozpačitý, když jsem si pro ní jel a když jsem se na ní vracel domů, tak to byl masakr, zase jsem si to prodlužoval a hrozně jsem si to užíval. Přesně ono to, vždycky to mám po zimě. A opravdu na tom chceš jezdit? A pak najednou. Chci. Ale chci ten čas věnovat teďka co nejvíc právě tomu, abych si to v té hlavě srovnal, abych se na to připravil. Kolega Lukas Pitlandu říká, tam venku je džungle a ty si musíš nabrousit tu svoji mačetu, aby se pořádně prosekal. Tak chci nabrousit tu svoji mačetu, pro mě to znamená mít jasně v hlavě, mít tam klid a mít tam jasně daný, že prostě priorita číslo jedna je to přežít a vrátit se bezpečně domů za těma svýma blízkýma. Super. Paráda. Čověče. Zaposlouchal a zasněl jsem se do té myšlenky, jak vlastně děláme dobrou věc, hele, kluci. No, zachrujem koťátka. Prosím tě, jak vidíš sebe třeba za 5 let na motorce? Máš takovouhle, přemýšlíš o tom někdy? Přemýšlím. A je to takový vtipný, protože tam mi dochází můj věk. Ale zase, když se podívám na tebe, tak mě to uklidňuje. Ne, já si prdel. Ale jak jsi to myslel? Jakože se dá jezdit i po 40, takhle jsi to myslel. No. Jo, super, děkuji. Jako to je kompliment. Jak... Víš, jako nedávno jsem si říkal, tak co, tak Valentino taky pořád ještě jezdí. A Valentino, teď mu bylo 35 nebo 34? Teď si nejsem jistý. Valentinovi? No, 29, prosím tě. Ne, Rosimu.
No, teď je mu přes 40, co než. Ne, nebylo no, mu 35? Ne, teď to je první MotoGP jezdec teďka, moderní cestí, přes 40. No. Přes 40. A teď máš 41, myslím. Jo, tak teď jsem si to teda splet, no, jo, ale říkal jsem si, ty jo, teď jako já jsem taky už vlastně docela starý, jo, ale jako často mám problém spíš s tím, že vypadám mladě a tak, ale dostanu se k té otázce, co bude za 5 let, hele, mě to prostě začalo bavit vlastně strašně moc a protože jsem i začal pozdě, tak jako to furt stupňu, snažím se na tom nějak jako učit, jezdit a doufám, že takový můj sen je si projet ty okruhy MotoGP. To by mě prostě strašně bavilo. Jo, zkusit si všechny, když jsme se bavili o tom Portimau, že jo, jak jsou tam ty kopce a tohle, to mě tak strašně zajímalo, jako jaký to vůbec je. Já vím, že bych to jako neprojel nějak jako ani dobře nebo tak, ale to je mi vlastně jedno, jenom bych chtěl to zjistit, protože je strašně skvělý, když jsem se dřív jsem se díval na motorky, koukal jsem na Brno a tak, a pak jsem se ho sám projel. A já mám, wow, tady je kopec dolů, tady je prostě šikana nahoru, cože, to jezdí takovýhle kopce, jo. A teď na to koukám úplně jinak, jo, a vidím, že jsou v kopci a tak, předtím jsem tu vrstevnici vlastně vůbec nevnímal. A proto bych si vlastně chtěl tady si všechny možný okruhy projet a jako samozřejmě se jako i zlepšovat, jo. Takže bude okruhovka v garáži? Taky jsem na ně koukal a i jsem se radil jako s lidma a i jako tenkrát Lukášovi Peškovi jsem posílal, hele, co si myslíš o tomhle, protože jsem našel okruhovku, já nevím, třeba zapade, jo. A říká, to je střep, to vůbec to neber, to je prostě blbost, dej do toho aspoň tolik. Já, to už jsem jako nechce, to samozřejmě jsou i jinačí výdaje. Jo, ale radši si koupíš to auto, vy. No, jako, přece jenom, nevím, no, říkám si, dá se to třeba i někde půjčit, jako, není to jenom o tom, že si koupíš motorku, že jo? No, to? Hele, to je to zajímavý, dá se to a třeba bych ti to nedoporučil. Půjčovat? No, půjčit si to. Já bych ti doporučil, protože tam jde o to, že ono to vypadá bezpečně, ten okruh, on je bezpečnější než provoz, ale ty tam budeš chtít jít na hranu a na té hraně ty potřebuješ zase tu mačetu mít hodně ostrou a ty chceš vědět, na čem jedeš. Prostě ta půjčená věc je lepší, když je to tvoje věc. A když se ti o to stará, buď se staráš sám, pokud na to máš tu kompetenci, anebo to si říš někomu, komu věříš, je to o důvěře. Pokud tím motorce nevěříš, je to špatně, no. Prostě blbě se jezdí na věci, které nevěříš. To říkáš docela dobrou věc, protože mě i začalo bavit jako zjišťovat, nebo to bych chtěl i jako posunout dál, zjistit, co mě na té motorce vlastně sedí nebo ne. Že ti třeba ustřeluje zadní kolo. Já vím, že se to jako zjistili u vás v Pitlandu, že jsem poznal prostě jinou zadní pneumatiku a potom i vlastně jiný nastavení toho zadního tlumiče. Jasně. Já říkám, hele, mě to tady odskakuje, tohleto, a kluci říkají, ukaž to, tak něco zkusíme. A říkám, hele, ono to přestalo. Je super. A poznávat vlastně takhle jakoby tu motorku a hrát si na to, že jsi vlastně v tom MotoGP a říkáš tomu mechanikovi, aby ti to tady přivostřila. Tak. A to proto se právě musí dostat na hranu té motorky, nebo na hranu toho konkrétního setupu dílu, kdy zjišťuješ, že změna něco znamená pro tu tvoji jízdu. No a jako když chceš být, jak říct, opakuju, chceš být na hraně, tak chceš tam být jako s důvěrou v tu věc, protože důvěra dělá možná 50-60% toho bezpečí. Když tomu nevěříš, tak máš tendenci potom udělat něco, co se tam nehodí. No a jenom ještě k tomu, že jsem ti uklidnil pohled na mě, tak mě zase uklidňují ty lidi, který potkám na tom okruhu. A zrovna třeba v Portimau jsme potkali týpka, který byl 62 a dával nás tam o 2 vteřiny. No, jasně. Nějaký Němec, který se baví a potkali jsme ho už v tom Španělsku, tenhle byl teda v Portimau, ale ve Španělsku jsme ho potkávali minulou sezónu běžně, prostě evidentně tím tráví zimu a prostě nás seká úplně brutálně. Je tam vždycky sám, takový trošku silnější, starší pán, sedí u večeře, nají se, pokejve a druhý den nás sekne prostě brutálně na okru. Takže ta perspektiva dlouhodobá je možná. No. Já si myslím, že tady v tom nás jako po 30 všechny stresuje vrcholový sport, kdy prostě koukáš na fotbal, na hokej a mi říkají, tady, já nevím, Řepík, tohle, už je to možná jedna z jeho posledních sezon, přece jenom, že to veterán, je mu 34 let. Jo, a říkám, do prdele, ty vole, jako, co to je tohleto? A potom koukám na golf a tam mě uklidňuje Phil Mickelson, tady ty lidi Lee Westwood, prostě, kterým je kolem 50 a furt hrajou na té špičce. A říkám si, hele, dá se tam udržet, když budeš makat, a to je ten důvod třeba, proč mám i ten balon. Prostě v těch 18 asi to vůbec jako neřešil, jo. Ale teďka vidím, že mě víc bolej záda prostě. Je to takový,
Jako k té zemi se mi klidně i chce, jako to si říkám, že prostě rozchodím. Pořád jsem ještě jako takovej, nebo ne, že bych chtěl spadnout, ale že bych se jako bál, že spadnu, aha, že už jsem starý, nebo tak to fakt jako ne. Ale říkám si, že když budeš mít samozřejmě svaly nebo něco, tak to bude jednodušší. Je to lepší. A přemýšlel jsi třeba v kontextu toho, že by si mohl spadnout, co třeba ty děláš jako pro svou bezpečnost, kdyby to náhodou přišlo, ten pád, jak se na tohle kouká spolu třeba vybavení a podobně. To je zrovna věc, kterou já vůbec nepodceňuju. Když jsem kupoval helmu, přemýšlím si, ne, hned jsem šel vlastně, když jsem si na toho Motarda kupoval helmu, tak jsem hned šel do helmy asi za 9,5. Jo, což pro mě tenkrát, jako jsem si říkal, to je výdaj jako hodně, ale všude se o tom, jsem si o tom čet a tak a říkám si, hele, ta hlava fakt jako je jedna, takže pak jsem si i pořídil, že ona na silnici, ta už jako byla asi za 12, nebo nevím. A hadry, já jsem vlastně začínal na skútru. Úplně první jsem začínal na skútru. Jezdil jsem na něm ale asi jenom půl sezóny. Mě to nebavilo. To nesplňovalo ty věci, které já od té motorky chci. Jo? Přibližovalo do práce, to bylo v pohodě. Jo? Ale že jsem přijel prostě nějaký kanál a málem mě to vysadilo. To se mi prostě vůbec nelíbilo, to nesplňovalo to, co chci. A i tam jsem jezdil vždycky v džínách a s takovou jako polokoženou bundou, takovou jako jarní teoreticky. Jo. Naznačuje, že si nikdy nel šortky a flip-flopy a tričko. Jo. Pozor, tady to končí za hranicema České republiky, nebo spíš na hranici Evropy. A potom, když jsi v Ázii, tak samozřejmě tam můžeš, jo, v dílku, flip-flopky. Tam se nepadá. Tam se nepadá. Přesně, to vlastně jsem, nejde spadnout. Tam, já takže. Jsem takhle pro ten Vietnam, no. Jako no. V sandálkách, v krátkém tričku. Jako a v skořápce nemůžeš, na hlavě. No, ve skořápce. Nemůžeš jet na pláži, že v kožných kalhotách, ne. To přesně nejde. Jako. No, můžeš, ale... Můžeš, ale neuděláš to, prostě. Jo, to... Takže jako tam jo, ale opravdu v Čechách jsem vždycky jezdil, aspoň jako, hele, džíny, volní taky asi jako moc nepomůžou, jo, ale... Máme tak třeba... měli jsme tady Filipa Wagnera, ten říkal, že třeba kevlarový džíny od RST jsou designovaný tak, že ty tě i ochrání i na ten sklus. No a to jsou kevlarky, ale. No. Já jezdil jako v takové džíně, jo, ty tady možná nějaký elastan v tom. Tak to ale... možná neochrání tolik, no. Ale jinak jako teďka na motorce vždycky jako kevlarový džíny a vždycky bunda. No. A teďka jsem si nechal ušít kombošku na míru. Protože to si myslím, že jako když na tebe koukám, tak máš asi taky problém s konfekční velikostí, ne? Hele, já jsem ideálně 48. Fakt jo? No, ale... Není ti to krátký, jako je to táha za rozkrok? No, když jsem v té jízdní pozici, tak ne, ale v 48 třeba mám airbagovku od Dainese, který jsem dlouho jezdil, párkrát spadnul a když jsem na motorce, jak je to v pohodě, ale když se v tom mám pohybovat normálně v pedoku, tak je to peklo a teďka jezdím třetí sezónu od psíčka, customku na míru dělanou s airbagem od Alpinstaru a to je prostě úplně nebárudy, to prostě to je mi jedno, jestli sedím na motorce, pohybuju se v tom, to je tak příjemná. Takže je to, já souhlasím s tebou, i když já jsem jinak jakoby konfekční velikost, tak tohle si nechám ušít na míru a ten komfort je tam prostě úplně neuvěřitelný. A to i řešíš vlastně jakoby hadry spíš na ten okruh a tak, že jo? Já jsem si i říkal, jako ty hadry, ve kterých chceš jet někam po čoro nebo tak, tak to úplně nechceš být narvaný v té 48, že jo? Koko! Yeah. Máme tady další pejskovou návštěvu. Kokisy! Jsi divoká! Mám, by si chtěla hrát. Taková normálně není. Klídek, fakt. Vypadá to, že se zamilovala. No, asi jo, on jaký volíc na začátku. A no. Víš, co to je za psa? To je pes Harley Davidson. Fakt jo. Máš problém, kamaráde. To jsou, no. Hells Angels? Ne, doufáme, že ne. Zatím jsem neviděl týmový vesty. Jenom jsem ti chtěl říct, že když jsem si třeba koupil právě první kožnou bundu, jo, koupil jsem nějakou tu Ayrton, jo, protože mi přišla jako cena výkon dobrý, vzal jsem Esko. A já jsem si protočil ty chrániče 14x kolem ruky, jo. Tak si říkám, to je fakt jako úplně k ničemu. Stejně tak vlastně potom jako i nějaký kalhoty, který jsem zkoušel. Zkoušel jsem dámský, protože ty byly jako uší. Yeah. Zjistil jsem, že mají obrovský prdele. Jo, a že vlastně, že se tam jako vejdu 14x, takže to jako taky nešlo. Tak říkám, hele, tak já si to prostě budu muset jako nechat ušít. Ale to, co teda teďka mám, není úplně jako kombočka, kterou bych si bral na výšťku. A to je jednodílka? Jo. Já třeba na cesty preferuju dvoudílný, jezdím teďka od BMW nějaký Sport 2, už to mám asi 5 let. Nesedí mi to úplně, lepší by byla na míru, ale tohle to jakž tak splňuje.
Já na cestách nemůžu jezdit, nebo nechci jezdit jednodílku z toho důvodu, že když potřebuji na toaletu, tak je to hrozný problém. A potom, když tam je možnost buď sundat celý ten hořejšek a pak mi fouká na záda, anebo v tom být vlastně zavřený a být tam jako vlastně pořád v nepohodlí. U té dvoudílky si rozepnu ten zip, co to spojuje, a najednou je to takový jako trošičku příjemnější. No. Ale to je třeba jenom můj pohled. No, možná já musím říct, že mě prostě nevadí vedro. Jo? Já prostě nesnáším zimu. Fakt nesnáším zimu a třeba před bez srandy, před 4 rokama jsem si řekl, že nebudu nikdy nadávat na teplo. Aha. Že prostě mám rád teplo. Takže mě nevadí, ani když někdo říká, to se v tom musíš hrozně pářit. Aha. A tak říká, ne, mě je dobře prostě. ale opravdu jako... Když se jede, tak jo, to souhlasím. Jakmile se jede, tak... Když stojíš na světlech, tak je to samozřejmě úděsný. No, já to řeším přes ty letní měsíce. Mám textilní věci od Revitu. A ta ochrana tam asi nebude taková, jako u té kožené kombinézy, ale já mám problém, že když se dlouhodobě přehřívám, tak přestávám fungovat. A nechtěl bych to dotáhnout do situace, kterou mi popisoval někdo, že viděl motorkáře u muzea přejet na světla a spadnout, omdlít. Tam půl minuty nebo minutu stál v tom horku, nějaká dukárna nebo něco mu topila pod zadkem, prostě on byl z horka, padnul tam, tak to bych nechtěl zažít. No. To mě někdo říkal, že nechce jezdit v kombinéze na silnici, protože tam má slidery a pak ho to nutí jezdit na koleno. To tady padlo, no. Protože jednodílná kožená kombinéza se sliderama dělá z každého motorkáře nesmrtelnou bytost, která pak letí. Je to ale bohužel tak. Protože když jsem si jel jednou zajezdit do toho Brna, tak jsem si půjčil kombošku vlastně právě od Peška, protože tam půjčuje, že jo, na motorku. A musí ten pes chodit furt tam a zpátky? Jsou ty lidi s těma Harleyma. dost. Tak jsem si půjčil jednodílku na cestu a už jenom na té cestě jsem si připadal nesmrtelný. Je to tak, bohužel. Hele, když si jdeš zahrát hokej na rybník, a když si jdeš zahrát hokej ve výstroji na stadion, tak se taky chováš jinak. Je to prostě to bezpečí nějakého. No to jsem slyšel, že vlastně nejhorší, co může být, je dojet na okruh po vlastní ose. Já jsem to tady zmiňoval, nebo jsem, já jsem to možná říkal. Já jsem to udělal jednou. A to udělal pokaždý. A potom, když jsem se vracel na té motorce z toho okruhu, tak jsem si říkal, že to už nikdy nechci udělat. Třeba bylo to v Brně a tam to docela šlo ta cesta, ale potom jsem tam byl 2 dny nebo 1 den, to už se nepamatuju. Nicméně potom dní ježdění jsem se vracel na té své motorce v tom provozním tempu a říkal jsem si, to není možný, já pojedu 2 hodiny do té Prahy. A jedu, já tu motorku ani nevytočím. Já jsem teďka byl zvyklý letět to Brno nějakou rychlostí a teď tady vlastně vůbec nemůžu zatočit plynem. Takže už jste dal Brno pod 2. Praha Brno jsem jednou nebo dvakrát dal po 2 hodiny. A no, ta od té doby jsem řekl, že už nebudu jezdit po ose na okruh. No a napadlo ti, co by se stalo, kdybys tam lehnul s tou motorkou? No to mě přesně napadá a to je zase věc, kterou já řeknu, je dobrý tam jet po svý ose. Protože máš pořád tady vzadu v hlavě, teda pokud samozřejmě nechceš tam jako atakovat časy, ale chceš se jako fakt projet a něco, tak máš pořád v hlavě, nesmíš to položit, protože musíš nějakým způsobem dojet domů. Jako... To může být dobrý motiv. Za předpokladu, že to má člověk v hlavě srovnaný jako ty. Že bych to měl zase úplně srovnaný, to asi ne, jako, ale... A já prostě na tom, já mám jednu jako jasnou zásadu, a to nejsem moc zásadový, ale prostě nechci umřít na motorce, no. A ani za volantem. Prostě mi to přijde tak zbytečný, tak strašně, že jako, asi mě to i baví jako tady na tom světě, takže já bych klidně umřel až tak 95, jsem v pohodě. Paráda. Super mindset. No my každému hostu, který přijde, tak na závěr dáváme několik takových rychlých otázek. Tvůj nejzábavnější zážitek na motorce. Wow. Hele, asi ta okruhovka. Jako zároveň i nejstrašidelnější, zároveň i nejzábavnější. Tak to jsem odpověděl i na druhou otázku. Sakra. A napadá ti ještě nějaký další strašidelný zážitek tvůj vlastní na motorce? Jako určitě jo. A už jsem to tady i takhle jako nakous, když jsem...
i trochu pospíchal, což není dobrý na motorce úplně, tak jsem jel z Říčan po takových jako okreskách a viděl jsem, vlastně nesnáším zemědělský stroje u silnice. To, s proměnutím zase největší, jako, ne, ani ne s proměnutím, nebo prostě zprostej, z toho hlupáci, který vůbec nepřemýšlí nad tím, jak dlouho do té silnice vědou a že mají za sebou ještě dalších 10 metrů sena. A mně přijde, že jsou všichni božralí, nebo já fakt jsem na to úplně, to asi vidíte, jsem celkem vytočený. Protože vždycky, když vidím traktor nebo něco, tak je to fakt jsem okamžitě na brzdy, protože jim nevěřím ani trochu. No a tady ten tam stál jako idiot. Jo? Počkal, až přijedeš. Já jedu, přesně. Počkal si, až budu jako asi v dosažitelné vzdálenosti, aby mě mohl zabít. A v té chvíli tam vjel. Takže jako totální brzdy, vlastně šlo to i trošku jako na přední, naštěstí to jako nesklouzlo a zastavil jsem, no, jako tak třeba 4 metry od něj a dejme tomu ze stovky, takže asi by to nebylo moc dobrý. A pak jsem si zpětně říkal, jaký pohled na mě musel být, když jsi v té helmě, jo, máš ty brejle, všechno a jenom ti tam takhle lítají ruce a on tě neslyší, jo, a ty mu nadáváš do úplně všech věcí, které tě napadnou a on se pořádně ani nepodíval a odjel pryč, jako já jsem fakt myslel, že tam tu motorku položím a půjdu ho normálně zmlátit strašně, hrozně mě to naštvalo, strašně, protože prostě to byl pro mě pokus o vraždu, úplně nepochopitelný a tam jsem si jako taky hodně řekl, že jako klid, no. Zastavil jsi nebo jsi pokračoval dál? Jako cestě. Jestli jsi to musel vydejchat chvilku, nebo jestli... Jak... Jel jsem hned dál, protože tam byly auta, které vlastně kvůli mě zastavili taky, že jo, a on, jako, on tam vjel úplně jako idiot, takže on vjel vlastně i do protisměru, takže i ty auta museli zastavit v protisměru a on byl úplně v klidu. Já nevím, jestli byl zkouřený nebo... Já se ptám, protože ta nejdůležitější věc u toho mentálního nastavení, kterou jsem si odnes, tak je... Přesně, když se dostanu tady do té situace, že jsem nepříčetnej, že zastavit a vydejchat to. Jo, a prostě nepokračovat dál v té jezdě. Měli jsme tady Petra Doležela z Belu, vlastně In Distribution, a ten říkal, že se mu stalo přesně to samé, že vlastně jel, pušoval to, někam pospíchal, uvědomil si, že vlastně něco není v pořádku, a tak jakože zvolní. No a pokračoval dál v té jízdě a samozřejmě spadnul, že jo? Protože jako najednou to bylo úplně jiný tempo, než na který byl zvyklý. Tak to... Hele, já ještě ti řeknu, že my jsme vlastně teďka 2 roky po sobě projeli, jednou jsme jeli kolem hranic Českou republiku, to bylo asi 2 500 km, potom jsme jeli minulý rok na Slovensko, to bylo asi 3 000, a to jsem vlastně jel na Dukovi, ne, na Super Adventure vlastně, ale tom kecám na Adventure, protože Super Adventure je 12 kg, tady to bylo právě těch 390, ne? Myslím, ten Adventure nejslabší. To nevím, nejslabší, který dělají. Normálně to kolem toho litru, ne? Jaký 900. No, ten Adventure je právě takový, to mi půjčili kuklíci. A myslím, že to byla 390. To bys poznal, kdyby to byla 390, by vůbec nejel. No právě. A to bylo to, jak jsem ti říkal, že už to pro mě nebylo úplně, že tam jsem teda si říkal, kdyby to byla 690, tak to bude lepší. No nic, ale chtěl jsem tím říct, že já jsem se prostě za tady ty 2 tripy, což bylo, já nevím, 5 000 km. Počkej, pro mě, vypadalo to takhle? Jo. A ten 390 Adventure. 390 dělají v Adventure, no. A jako to moc nejede, no. To už jsem si říkal, to by mohla být... A s kým si já, co měli kluci, který jeli s tebou? Fazera a druhý měl Yukinu 125. To je můj bratr klasický. A měl si pocit, že ti to nejede, jo? No, my jsme mu odjížděli vždycky a on nás dojížděl přes ten den, protože on je hodně kochací človíček. A to ti nezbývá ti nic jiného. No, jako jo, no. Ale to jsem chtěl říct, že jsem se prostě za tady ty těch 5 000 km prostě ťukám nejvíc, nedostal do krizovky, ani jedný, protože prostě se mi do nich nechce. To je skvělý. Dobrý. A vybaví si nějaký svoje motorkářský fopa? Zajímavá otázka. Co už by si nechtěl nikdy znova udělat? Přišel jsem s Motorrider do toho mostu s tričkem Lukáš Pešek Riding School. Dokážu si představit, že v motosvětě je to opravdu fopa. To není nezbytně obecně motorkářské fopa, ale v té situaci to fopa definitivně bylo. Já si z toho samozřejmě dělám jako srandu, ale já jsem v životě neviděl jako
tolik pohledů a tohle, já si říkám, jako jsme se tady o tom bavili, že ten motosvět, hele, já vím, že ten rybníček je malej, točím videa o autech a jakmile začnou další a další, tak jsem na ně taky jakoby trošku naštvaný, říkám si, to je moje, neberte mi to, jo, takže, že jsou ty lidi jako od motorek taky potom jako naštvaný, že oni jediný neprovozují okruhové ježdění, chápu, ale zase, tyjo, od samcať, jo, já nevím, jsou všichni v hrozném hejtu a moc to nechápu. To těm motorkám neslušíte, hejty. A to byla jako jenom taková sranda, jinak jako a přitom máme všichni motofo. Stejnou vášeň. No a poslední věc by mě zajímalo, jestli máš nějaký svůj vlastní rituál, když nasedáš na motorku, anebo když jdeš jezdit, jestli před jízdou. Já mám rituál, jako ne úplně, že bych jí hladil, ale za prvý dávám svým motorkám jména, takže mám Reného a Nikolku. A prostě vždycky mu říkám, jako, aby byl hodnej. A když z ní slezu, obzvlášť teda, tak když z ní slezu, tak ji hrozně chválím. A kolikrát, i v zimě jsem šel za Rendou a řekl jsem mu, jak se na něj moc těším. A je to můj kamarád prostě. To je skvělý. Věřím, že to ocení. Jo, chodím hladit krosku normálně. Jsem fakt retard. No. Hele, my ti moc děkujeme za návštěvu. Byl to asi nejdynamičnější díl, co se týče interakce pejsků. jsme si to vyzkoušeli. My ti přejeme, aby tahle nadcházející sezona byla první z dlouhé řady motorkářských tvých sezon. A doufám, že se uvidíme v jedné stopě na silnici, nebo v pitlandu, nebo na okruhu. No, že si to budeme společně užívat. A na konci sezony zase tady a zhodnotíme teda, jaký to bylo. To by bylo dobrý. Hele, můžu ještě trošku poděkovat, jo? Nebo nějaké zmiňování, no jako ve finále, jo? Tak poděkuji sponzorům. Jo, protože já jsem tady mluvil třeba o té kombošce, kterou právě mi zasponzoroval vlastně Vašek z Foreser. Aha. A strašně mu právě za to děkuju. Paráda. Že to bylo jako úplně super. A na krosku věci mám vlastně z Bonmoto, což jako může to znít jako reklama, ale oni mi tam opravdu jako superově poradili a já jsem si tam chtěl pořídit nějaký jiný věci a oni mě přemluvili do jiných a bylo to super. To se shoduje, my jsme tady Iva měli minulý týden. Nebo včera, nevím, někdy v minulosti. A s ním si taky máme vždycky o čem popovídat a souhlasíme, že jsou v Bonmotu skvělý. No. No, tak jako jenom bych jich chtěl poděkovat takhle za podporu a taky se těším, až mi EXD udělá ten návrh, co mi včera poslal na helmu, protože to vypadá dobře. Tak jo, paráda. Takže díky moc. Takže děkujeme všem sponzorům, zdravíme všechny posluchače, tobě přeji šťastnou cestu domů a zase brzy naslyšenou. Moc krát děkujeme, že jsi přišel. Já děkuji, že jste mě pozvali, díky. Posluchačům můžeme taky říct ahoj, ale to už je. Čau.